Kdyby bylo jako 200, tak ono by mohlo, třeba někdy to se dívalo třeba jako na zimu, ale ono, my z těch zkušeností nemáme, takže máme zkušenosti čistě na jaro. A takže... název to má nějaký? Ne. Název jako, my už osadíme 30 roků jarní jako jo. Tento česnek. A... jo, já vím, že moje máti říkávala hedvábný, bílý hedvábný. Je to všechno možné, takže, je všechno možné. Opravdu vydržíváš do toho červené, červené jako to. Takový šťavnatý a aromatický potasek. Zbytečně, máme pořád, nebo třeba... ale my jsme asi to půjde. Dobrý den, tak jak jde kšeft? Yeah. Tak bývalo to lepší. Už to dělá spousta lidí a je to vidět, že přes česnek už je nadbytek, bych řekl. Aspoň tady mám ten pocit, že... Vy to tady byla i loni, že? Jsme si natočil jsem vás loni. Loni ne, ale předtím pravidelně. Ale já musím říct, že se nám ty slavnosti česneku moc líbí, je to protože myslíme si, že český česnek na, je důležitý, aby byl a je zapotřeba zachovat tradici pěstování českého česneku a že vůbec jde o tu atmosféru, jak tady je a to je moc hezké, takže to by mělo vydržet. No a co teda s tu Evropskou unii uděláme? My semka dovážou ty věci, ty zeleniny a ty ovoce, jako no. Co bychom mohli pěstovat. My co si o tom myslíte vy? To je smutné, si myslím, že lidé k tomu sami přijdou potom, jo, že je lepší ta zelenina naše. Když tam třeba ten květák není úplně tak čistý a je plný chemie, naopak, než když ta zelenina naše ze zahrady, která je fakt zdravá a té chemie tam minimálně. A kolik toho česneku děláte? A kolik toho česneku děláte? Kolik ho pěstujete? Minimálně na zahradě tady. Já se podívám ještě, tady. To je veliká zahrada. Odkud jste? Odkud jsme? Z České republiky. No, tak ještě to tam řekněte, tak udělejte si ještě reklamu. Tak. No, nebojte se toho, ne, té reklamy. Ne, my to fakt máme jako koníček. Ale odkud jste? Neživíme, tak to nechvání, tak nějak. To by to nesete rest, já to stejně zjistím. Máme to tam napsané. Co říkám, že to zjistím. A manžele? No, skoro. Spolupracovníci. Dobré. Ne, to je tak, jo. My jsme svoji, ale... Ale už budete? Už budeme, možná se ještě letos vezmeme. Tak vám blahopřeju. Tak se majte pěkně. Dobrý. Který je dobrý? Pochvalte ho na kameru. Který to byl dobrý? Tady ten, česný. Co jsem měl tady ten dukát, nebo co to bylo? Ano, to jsme byli my, prosím. Vynikající. Jo. A proč to nekoupíte a máte pivo? Tak za chvilku, ale ještě pojedu zpátky. Jsem tady celý den, no tak... Jo. Odkud jste to jeli? Můžu vás ještě poprosit? Stolomouce. Stolomoučáci. A tady je hodně olovoučáků, to není daleko. Já jsem zmrzla. Tak děkuju. Kde to budou vysílat? Na YouTube Tonda Vrba, si to napište do hlavy a dneska to tam bude už. Takže, jestli máte internet, tak to tam všechno uvidíte. Tonda Vrba, podívej. Ano, je to jednoduché. Vrba, strom zelený. Dobrý den. Tak jaký jde kšeft? Prosím vás, tu se zeptat. Tady se podívám, odkud jste. A odkud jste? Můžu vás poprosit? Z Prostějovska jsme. Z Prostějovska. No a už tady jezdíte senka pravidelně? Poprvé. Poprvé? A co nám to říkáte na takový svátek česneku? Jo, mně se to líbí, já mám česnek ráda. A vy? Jo, mám také rád, ale akorát, že smrdí potom hodně. No. Pak musí smrdět oba, no. Jo? A jak jde kšeft? Jo, super. Jde? No, kdyby to bylo lepší, už to nedá vydržet. Na kolik jste to dovezli, senka? Prozraďte. To se neříká, pár nebo říká, je, to je velké, a vy tomu děláte ve velkém asi, že? Vy jste majitelka? Vy jste majitelka? No, plnou zahrádku. Kde mě budete vystavovat? Já to nesnáším úplně. Ne? Tak už čekám pryč. A ještě řekněte jméno vaše. Děláme reklamu. No tak se to udělejte. To dělejte. Laskama, odkud? Prostějovsko. Prostějovsko. Děkuju. A ještě ochutnejte česnek, abyste měl čím. No tak, tak můžete dát, můžete dát. Určitě, tady klidně ochutnete. Ale tak už je nachystaný. No, já vám klidně dám tady čerstvoučky, jestli chcete. No. Rovna krájím opatrně. Tak já se vám dobuzím.
vás neuříznu. Tak, děkuju. Prosím. Takže se vám daří v prodeji. Děkujeme. Jste sympatičtí prodejci. Musím vás pochválit. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak to jede, pane? Vy jste nějaké nasraný, to je vidět, že jste nějaké, nebo jste unavený, jste unavený? Potím se, jak dveře uchlívá, jak se říká, ale nejsem nějaký. A vy jste nějaký z Čech? Přesně tak. To podle nářečí jste nějaký Čech. No tak já vám to řeknu, jak to je, já jsem rozený Jihočech, 35 let jsem žil na Plzeňsku a pak jsem ve středních Čechách, Poděbrady a okolí. No, a teďka jste přijeli s českým česnekem. Ano. A co teda nabízáte? Nabízíme vekan. Toto je vekan? Ano. No. To je unikát. Unikát. A to je bětin. A názvy? To jsou názvy. Ne, to není naší běty, ale to je uznaný česnek bětin. Bětin. A kdo to uznal? Inženýr Kozák? Je to? Samozřejmě. Samozřejmě to jsou všechno jeho odrůdy. No a skoro. Jezdíte po republice nebo? Ne, začali jsme před dvěma lety v Rosicích u Brna a tam nám bylo doporučeno jednýma slovenskýma prodejcema, že tady v Boskovicích je to taky dobré. Tak Buchlovici. Teda, pardon, v Buchlovicích a my děláme čistě jenom copany zase takhle, jo. My to neděláme ve velkým, ale pleteme copany, když tak na ukázku, kdo chce to naučit, nebo jo, takže také to umíte. Samozřejmě. A kolik vás tady je? Celý tým tady máte jaký? Ne, jedna plus jedna a jeden spí v autě. Takže jen to je vaša panička? Ne, to je kamarádovo syn. No. Bez ženských jsme, bez ženských. Aha. Jinak bychom nic neudělali. Tak, nech se vám daří, děkuju. Na podobě, roste. Letovice, dobrý den. A tento tady pán, myslím, byl loni, že? Vzpomínáte si, jak jsem vás točil? Nespomínáte si no, loni? Nevím, ale byli jsme tady, no, loni jsme tady byli. Tak to je moje, jak to vás poznám. A tak jak to jde? Dobrý den. Jak jste dneska spokojený? Špatně. Ještě málo? Co? Prodalo? No, málo. A čím to je? Však se našla důle, ne? Našli jste důle trošku. Minulý rok to vymrzlo, tak, že? Tak toho bylo málo. Mm-hmm. Teď je hodně česneku. A co nabízíte? Český pančár. Sibířský byl. Letovice. No, náš jazdíte do Buchlovic, že? No. Takže nemá to tady konkurenci někde, okolí. Tak mi se vám daří, děkuji. Děkuji.